Ahoj, já jsem Natálie a vítejte u dalšího videa. Omlouvám se, že nebudou teďkom intra z toho důvodu, že prostě mě blbne stříháč videí. Takže tohle video bude 5 faktů o mně, tak jdeme na to. První fakt je ten, že mám problém říct ne. Prostě kdyby mě někdo poprosil, jestli mu uklidím chodbu, což do toho zavádím, což k tomu patří zametání, umytí a uklízení bod, tak já myslím, abych řekla nějakou jinou odpověď, nebo kdybych řekla ne, tak já, i když se mi nechce, tak řeknu ano. Nevím, jestli mi to zůstane, ale prostě mám s tím takový problém říct někomu, nebo prostě někomu říct ne. Druhý fakt je ten, že kdybych mohla celý svět vymaluju do růžova, protože mám šíleně moc ráda růžovou a ve skříni i v botech mě převládá růžová. Takže asi tak. Třetí fakt je ten, že abych řekla pravdu, tak když mám uklízet, tak se u toho strašně vztekám, protože kolikrát se bojím, že fakticky něco není v pořádku a na svém místě, tak kolikrát někomu něco řeknu, co mě za 5 minut mrzí a jdu se mu omluvit. Čtvrtý fakt je ten, že mám strašně moc ráda zvířátka, sama doma mám 3, o kterých se strašně ráda starám, i když se několikrát do toho nechce, že mě musí pomoct mamka, babička nebo ségra nebo strýc. Taková jsem prostě já. Posledním pátým faktem je to, že když znám nějakou osobu strašně x let nebo měsíců dlouho a jsem s tou osobou nepřetržitě 24 hodin denně, tak mám potom problém říct, jo, uvidíme se za 14 nebo 21 dní. Ne, když ta osoba má odejít, tak je to opakem, vyvádím u toho, brečím a nedá se to zastavit, takže se uklidím prostě sama po nějaké určité době. Třeba když měl odejít přítel, protože jsem na něm jakoby závislá, fixovaná, dělala jsem okolo toho teátr, brečela jsem a uklidnila jsem se postupem hodin sama. Jinak mě nikdo nemohl uklidnit, až na mamku, která mě vlastně uklidnila tím, že se s ním brzy uvidíme, takže doufám v to, že se s ním uvidím. Takže tohle bylo 5 faktů o mě. Doufám, že se vám video líbilo. Uvidíme se u dalšího videa. Pokud se vám tohle video líbilo, zanechte like, koment a odběr, budu velice ráda. A uvidíme se u dalšího videa. Čau!